Historie poutního místa spojeného s milostným obrazem Panny Marie a zázračným pramenem vyvěrajícím uprostřed hor je svázána s několika legendami. Každá z nich popisuje zázrak, který dal vzniknout tomuto místu trochu jinak. Nějaký rytíř v dávných dobách, který se účastnil bitvy proti nájezdníkům, jestli Tatarům nebo Turkům, to se přesně dnes už neví. Zkrátka byl těžce raněn v té bitvě, zůstal opuštěný na bojišti, bitevní vřava se přenesla do jiného místa, no a on se probral, byl to zbožný rytíř, prosil Matku Boží o záchranu a ona se mu zjevila ve snu v těch mrákotách, mdlobách, které na něho přicházely a upozornila ho, že když se dotkne šňůrky, kterou mu podává, takže ho zachrání. A rytíř už sahal po té šňůrce, probral se a zjistil, že je v lese u pramene. Z toho lesního pramene se napil, no a do údu se mu vrátila síla, že mohl dál tedy pokračovat hledání pomoci a v zápěti na to narazil na osadu, jejíž to obyvatelé se ho ujali a vlastně zachránili ho. No a tento rytíř, podle legendy, stále ještě jsme u té legendy, nechal z vděčnosti namalovat obraz Panny Marie a osadníkům ho poskytnul. Osadníci to byli uhlíři, kteří se živili pálením uhlí dřevěného tady v Beskydech. No a ta osada je vlastně ta dnešní Zašová. Obraz Panny Marie Zašovské patří už po staletí k nejúctívanějším milostným obrazům na Moravě. Je doprovázen několika verzemi legendy a početné barokní grafiky a devoční kopie svědčí o jeho dlouhotrvající oblíbě, která přetrvává až do dnešní doby. Zprávy o vyslyšených prosbách a zázračných uzdraveních se začaly rychle šířit. Skutečný rozkvět zašovských poutí v období baroka nepochybně souvisí nejen se stavbou nového kostela Navštívení Panny Marie, ale také s příchodem trinitářského řádu v roce 1723. Vznik původní gotické deskové malby Panny Marie s Ježíškem je kladen do 50. let 15. století. Obraz byl po požáru v roce 1871, kdy došlo k jeho vážnému poškození, následně na popud kaplana Jana Blažeje v letech 1873 až 1875 obnoven. Originální malba však byla tehdy celoplošně překryta neumělou přemalbou, která zcela zastřela původní vzhled milostného obrazu. V roce 1883 došlo nakonec k přemístění přemalovaného originálu z hlavního oltáře na evangelijní stranu kostela a jeho nahrazení kopií od brněnského malíře Josefa Šichana. Až v roce 1956 zdejší farář Karel Boháč zjistil s pomocí i svých známých odborníků, že s tím obrazem není něco v pořádku, s tou lidovou valůvkou, s tím původním milostným obrazem. Čili převezli ho do Prahy k průzkumu, zrentgenovali, zjistili, že se jedná skutečně o přemalbu. Aby se zachoval vzhled tady tohoto milostného obrazu, jaksi ten poslední vzhled, byla pořízena kopie přesná od malířky Bognerové z Valašského Meziříčí. No a potom tento původní poutní obraz byl tedy zrestaurován, byla sňata přemalba a k úžasu všech se najednou objevila krásná desková malba
z 15. století. Arcidiecézní muzeum Olomouc se rozhodlo přistoupit k restaurování originálu obrazu Panny Marie Zašovské, který má následně obohatit stálou expozici muzea. Pro hlavní oltář Zašovského poutního kostela bude proto zhotovena jeho přesná kopie, při které bude respektována původní technika malby i stopy jejího stáří. Restaurování středověkého deskového obrazu bude probíhat v ateliéru Radany Hamsíkové. Před zahájením vlastních restaurátorských prací se provádí nedestruktivní průzkum obrazu. Už jen boční razantní osvětlení malby prokázalo značné poškození barevných vrstev. Tady v těch místech je to teda velmi poškozené, tady zůstaly vlastně v originálu pouze zbytky, fragmenty toho původního stříbrného z toho stříbrného pozadí nebo těch nimbů. Více je zachovaný to pozadí. A ovšem třeba, když se podrobně podíváte na křídla těch andělů, tak zjistíte, že tady opravdu jsou jenom zbytky, jenom fragmenty, které při minulé restauraci byly vlastně zceleny lazurně, tak aby to působilo jednotně.